Čau, čau. Tak v minulém díle jsem si přečetl papír, na kterém byla mapa s označeným pokladem. Takže tenhle ten díl se vydáme za pokladem. Já už jsem se v minulém díle připravil. A teď už jenom vyrazit. Tak jo, jdeme na to. Snad nás cestou nic nesežere. Jsem zvědavý, co v pokladu najdu. A když tak vím, že tam jako v těch správných, no, v těch správných já si teďko nepamatuju, kde co padalo, ale někde padaly víc zbraně, někde zase víc Jewelry, jo. Někde zase víc jídla. Teď si to fakt nepamatuju, co tam, co kde podalo. No, už teďko při tom airdropu padlo tolik věcí, jo. Tak by tam mohlo být i v tom pokladu dost věcí. Hlavně doufám, že tyho získám další level, odemknu si tyho ten tu pátou inteligenci a pak dalším levelem si odemknu konečně ten workbench. Ta přechoda z těch území je pořád taková docela dost nárazová. No to snad není možný. Jak prostě s takovým velkým kladivem nemůžem. To je nesmysl, tyjo. Workbench. Ale on je rozbitý. Bylo by fajn, kdybych v tom pokladu našel nějaký recept. Ale ty se tam myslím nikdy nezobrazovaly. Ty padly spíš při airdropu. Jo, on ještě není tuhej.
Zase se netrefím. A mě to stojí takový stameny. Jo, tady je. Tak nějaký zajímavý stavení. Moment, není to ten prodejce? No vlastně to asi ne, jo, protože to jsem dost shader. To je něco novýho tohle. To je nějaká nová stavba. No napřed ten poklad. Teda už jsem myslel. A je. Ty jo. Na jednu ránu. Já se mu nemám nůž. A co hunting knife? Ne, neumím. Škoda. Jo, máme level. Takže to je level na inteligenci. A už bych mohl vytáhnout pomalu lopatu. No i když asi ne. Slyším dalšího zombíka. A ještě kousek to asi bude. Je, to bude v poušti. Třeba to tady máme. Bude nějaký obchod. Není to benzínka. To bude benzínka. Jo, to je benzínka. Co to je? To je ten horník? Motorkář? Asi jo. Pojď dá radši od těch. Aby jsme tady jaké nebouchli. Dobrý den. To jo, neupad. Poráně kladivem, to jo, silným útokem. To je znepokojující. No, on se netrefil. Slepice. No ale já nemám čím jí to. Čím jí nařezat. Rozkuchat. No. Krváci. No nic, já si vemu aspirin. Ty bláho, to mi vylečí životy instantně, to je novinka. Já si myslím, že zase dost zjednodušuje tu hru, tyjo. Ty životy by měly přeci pomalu dorůstat. Znatelně, ale ne tolik. Yeah.
Další mapy na poklad. Další mapy pokladu. Tady je spíš horší, že jak jsme v té poušti, tak on bude dost žíznivět. A já jsem si asi nevzal s sebou dost pití. Takže já budu muset hodně rychle něco vykopat. Tady se mi tady začaly spawnovat. Hodně rychle to budu chtít vykopat, hodně rychle zase jít zpátky. Stačil fláknout. Já jsem přetížený, jak je to možný? Může být, čím víc budu mít žízně, tím víc budu přetížený, no to snad ne. A už jsme tady. Tak tady musíme začít kopat. Už nám to tady indikuje kompas. No. Kopání koukám. Taky změnili. Nadlábnem se. Já jsem doufal, že s tou ocelovou budeme kopat rychleji teda no. Jo, takže ono to stejně sahá, jen až sem. Koukáme na druhou stranu. To je další zombík tam padnu, jsem to jako viděl. Takže ten poklad musí být někde. Někde tady, jo. Mám ho. Ty bláho, to bylo rychlý. Náboje, prachy, juveler, no. Ty bláho, ale těch nábojů je dost. To je do pušky, do snipera taky. Ty bláho. Lovecká puška, sniper, ty jo. AKčko taky na tyhle ty náboje bylo. Ježíme zpátky, no. Máme toho víc než dost. Tohle by mě taky zajímalo, když zničím kaktus. Můžu si z něj ještě pořád udělat tak jednoduše pití. Ty a ten vodopád, ty to snad ne. A to voda, ty vypadá jako, že teče nahoru.
Krumpáčem to půjde dlouho. Ty. O dost víc trávy z něj dostávám. Juku jsem z něj dostal. Juka juice. No, dvě. Bude zapotřebí víc toho, no, víc kaktusů položit, ale jinak ty si pořád můžeme udělat to pití z toho. Jo, tisíc. To se budu dobývat hodně dlouho. Proč se dobývat, když tady je v okno? Ty bláho. Had. On tam vlítnul ten pták dovnitř taky. To je skvělý. Jo. To je po hadovi. Po zombíkovi. Druhém zombíkovi. No. Já tady odsaď mizím, protože už to. Už se do mě podepisují sluníčko. No. Když takhle zničím hada, tak z ní taky nic nedostanu. Tak. A je to. Tam vidím dalšího pána na holení. Hnízdo. Tak já si tady označím. Tohle si myslím, že je ten obchodník. Tak, to jenom abych to měl na kompasu. Já teda nevím, v předchozích verzích jsem taky dost často sbíral ty kamínky, ale
Nikdy mi nepřišlo, že bych je na něco potřeboval. Jo, jednou jsem tam, myslím, že někde viděl recept, jo. Myslím, že na Auger, když jsem vyráběl ten vrták, tak diamanty na vrták, udělat z toho diamantový vrták, ale jinak ne, no, jinak jsem tam nikde nic z diamantu neviděl. Takže by mě zajímalo, jestli teď konce něco přibylo, nebo jestli to zůstalo stejný, nevím. Nevím, jestli to mám jemu prodat. V každém případě ostatní kamení nikde ani nějak nefigurovalo. Takže další otázka, jestli to. Když udělám hluk, otočí se tam vlevo. Doufejme, že mi se tam za ně moc plahočit nechce, ty jo. No, asi ne. Kde bych nebyl přetížený? Je to dost kurzu. Tady v těch bednách nic není, jo? No, kdybych nevěděl, že jsem teď blízko vlastně obchodníka a už mám tady na dohled, tak bych se na to taky vykašlal, ale jako vím, že to teď konc prodám a hodně si ušetřím, tak beru teď, co se dá. Doufám, že ode mě koupí hodně těch pírek, jo, ale bojím se, že jelikož to asi není ještě dost dlouho, tak bude mít pořád ty moje, co jsem mu prodal už předtím.
Chci se kouknout na tvůj inventář a chci ti prodat všechno peří. Tohle peří taky. Tohle peří taky. A už nechce. To jsem se bál. Chceš vodu? Nechceš vodu. No, takže to přijde na skrapnutí, tady ty poháry ti prodám. Tyhle si taky, ty. Písek se hodí, ten doma ještě žádný nemám. The Hunter. Nic tady nemá, ty. Nic tady nemá. No refunds, deal's done. No, takže to všechno skrapnem. A vyrazíme zase domů. Ještě tady mám to. Ten pohár zlatý. Takže ten ti asi taky prodám. Jo. Zdá se mi, že... Jo. Nevím proč, ale zase se mi to dalo do 4K. Já jsem si říkal, že vidím, že se to trošičku táhne. Tak. Hodně jsem si ulevil. Tohle to skrapnu, jo. Dřímám. To odmíz domů. Já bych sebou začít tahat víc lovecký nůž. Za chvilku začnu být i hladový. Teda tady nemusím se utáhat ten kvejt, teda fakt ne. Bylo by fajn, kdyby kolem toho baráku se spavili nějaký zombicí. A nebo klidně rovnou v něm. Jo, on je tam ten trezor, já bych mohl jít zkusit zničit ten trezor. Já mám tyjo přece jenom ty železné plátky, tyjo, takže si ten krumpáč budu moc opravit. Tady nikdo není. To je doma.
jsem přeber ladovej. Ty hadry, ty jo. Já nevím, kolik. Já myslím, že kdo má dost, nemám, ty jo. No, nic moc teda, nic moc. No, tamhle už mi uschly nějaký bloky betonu. Nějaký ještě pořád ne. Já se koupu na skilly. Tady dáme tu inteligenci. Už chtějí dva body. Ty jo. No, co se dá dělat, jo. Tak to potřebuji nazbírat ještě jeden level. Změněná textura trošku. Já se teď nadlábnu, odložím věci a zkusím se vydat pro ten druhý poklad. Takže já si ho přečtu. Když si takhle vemu dva, tyjo. Mask. A já bych si mohl vzít sebou ty. Tyhle ty. A ještě klidně tyhle sty. Tohle si tady nechám. Rokovnice ji klidně nechám. Tak.
ještě si něco uvařím. Uvaříme nějaký vejce na cestu. A vyrazíme. Tak jo, tak já to ukončím a zase u dalšího videa. Zatím ahoj.